sa práve s Leošom očným kontaktom dohadujeme, kto začne, lebo začať tento vstup, to je ten najdôležitejší z celej československej Superstar. Tak začni ty. Tak celou dobu, co byla reklamní přestávka, byla obálka od paní notářky stále na stejném místě, nehnula se ani o centimetr. Doufám, že mi to tady všichni potvrdí v sále. I když loudili, abych jim řekl, co je v obálce. My jsme se s Adélou, přísahám, ještě nepodívali, neví to nikdo kromě notářky. Ani sme to nikdy, ani pri žiadnych iných rozhodnutiach predtým vedieť nechceli, lebo to už by bolo asi aké prekvapenie. Ale máme tu jednu informáciu, ktorú povedať môžeme asi. Dámy a pánové, v dnešním přímém přenosu a za celý týden jste do superfinále zaslali celkem 1 272 853 hlasů. Takže více než 1,25 milionu hlasů. A ty už brečíš. Ináč tu už niektorí plačú tak vopred. Ja neviem, niektorí už majú možno predtuchu, vedia, kto im vypadne alebo kto vyhrá. Tak ak chcete plakať, už môžete začať teraz, ale nie až tak, aby ste nepočuli Tak. verdikt. Tak už vyťahujeme, ale ja už aj to chcem vedieť. Jdeme takhle na stranu, pojď. Já se strašně bojím, Počkej, mám dlhé šaty. Až tak ďaleko? Já se strašně bojím. Ja chodím ako morská panna. Ano, ale krásná morská panna, člověče. Nesmrtelná. Ďakujem. A v tejto obálke je meno víťaza. Trénovala som celý týždeň tento poker face, aby nebolo vidieť. My sa postavíme medzi vás. Zdvihneme ruku. Leoš nad Mírom, ja nad Martinom. Takže více než 1,25 milionu SMS zpráv rozhodlo o tom, že první československou Superstar sa stáva v tejto chvíli. ten, na koho položíme ruku. A ruku položíme na človeka, ktorý dostal od vás najviac hlasov. A milí první československou Superstar sa stáva Martin Chodúr. Strašne ďakujeme. Ďakujem tiež veľmi pekne všetkým. Ďakujem. Som strašne rád, že som mohol byť súčasťou tohoto finále a Gratulace Martinovi. samozrejme Maťovi veľmi naozaj z celého srdca gratulujem, lebo je to výborný spevák. Miro Šmajda, druhé místo, děkujeme. Gratulujeme Mirovi Šmajdovi k účasti vo finále. A tlieska takisto Martinovi Chodúrovi. Já vám hrozně moc všem děkuju, strašně hodně to pro mě znamená. Hlavně vždycky jsem se snažil zpívat tady pro vás, hlavně pro lidi, pro svoje fanoušky, abych vám nějak příjemnil dny. A je strašně si to cením, že prostě jste mi poslali ty SMSky a dali se do mě tu důvěru a dali jste mě takhle vysoko a fakt strašně moc děkuju a budu se snažit, abych vás nesklamal a dělal hudbu takovou, jaká se bude vám líbit. Tak jestli Martin Chodůr vždycky skrýval emoce, to, co je v něm vevnitř, tak dneska bylo vidět, že to má prostě až k krku. A okrem toho si myslím, že na prejavovanie emócií u nich v rodine mama, lebo tu som videla teraz, ako plače. Pozdravujeme, milí Chodúrovci. Blahoželáme k víťazstvu v rodine. Martine, dokázal si to. Jsi první československou Superstar Martin Chodůr. Wow, děkuju. Neviem, Leoš, ako ty, ale ja sa teším, že som súčasťou tohto momentu. Ano. A jdeme rozdávat dárky, to se určitě hodí. No, nejdeme rozdávať darčeky my, ale spomínali sme sponzora tohto programu.
T-Mobile Slovensko. A generálny riaditeľ, pán Milan Vašina, príde práve v tejto chvíli na pódium, aby odovzdal cenu víťazovi. Takže poprosíme, aby prišiel. Ano, generální ředitel T-Mobile Slovensko Milan Vašina, to je člověk, který je schovaný právě za těma dárkama. Mluvili jsme o tom, co kdo dostane v případě, že vyhraje, ale pozor, já vidím, že vynesete dárky oba dva, co se stalo? Dobrý večer, já vás všechny moc zdravím. No, já jsem hrozně rád a musím vám moc poděkovat, že jste udělali něco, co spojuje oba dva národy a dneska musím říct, že je to vynikající večer a musím říct, že tady byli dva vynikající zpěváci, proto dáme dárek oběma dvěma. Kytara, mrouku, gratuluju. Takže já bych chtěl jak Martinovi, tak Mirovi moc popřát, protože jste na začátku, pánové, máte skvěle našlápnuto, tak si to nepokažte, takže hodně štěstí. A poďte odovzdávať. Ďakujeme veľmi pekne. Pán Milan Vašina, generálny riaditeľ T-Mobile Slovensko a tuto dvaja ocenení finalisti Česko-slovenskej Superstar. Ak by vám chýbali veľmi, lebo už sa pomaličky lúčime, môžete sa tešiť na slovenské turné všetkých súťažiacich. To určitě, každopádně jenom chci říct, že teďka, Martina, až se potkáš s Tomem Jonesem, tak mu řekni, já jsem československá superstar a ty jsi kdo? A on povie, že je Tom Jones. A ty, keď stretneš toho, ako sa volá gitarista, kvôli ktorému si chcel túto gitaru? Steve Way. Keď ho stretneš, ho pozdrav. Dobre. Tak a jdeme na peníze. No, hurá. Hurá, je to konečne. tady. Som tu od rána, no tak. Máš už vypsanou fakturu. Mám vypísanú faktúru. Peniaze, pochopiteľne, ako sme spomínali od začiatku tejto súťaže, 100 000 eur, dobre hovorím? 100 000 euro a my sem pozveme na jeviště generální ředitele televize Nova a generální ředitele televize Markíza. Takže generálny riaditeľ televízie Markíza, pán Václav Mika. A generální ředitel televize Nova, pan Petr Dvořák. Poďte medzi nás, páni. Dobrý večer. Poďte medzi nás, milí riaditelia, s takým šekom, lebo prenecháme vám priestor. Asi by ste chceli niečo povedať v tejto chvíli. Tak já bych chtěl pogratulovat první československé Superstar. A musím říct, že mi nevadí, jestli to vyhrál Martin Chodur nebo Miroš Majda. Pro mě jsou dvě důležité věci, které se v téhle Superstar povedly. První, že jsme všem těm rádoby kritikům a odborníkům ukázali, že Superstar vůbec není mrtvá značka. A druhá, která mě těší ještě víc, že jsme vrátili zpátky slovenštinu do Čech. Naozaj. A mne dovolte krátko slova uznania a vďaky. Uznanie víťazovi, Martinovi, Mirovi, všetkým finalistom, všetkým účinkujúcim, celému štábu Superstar vám porote, ale najmä vďaku a vďaku vám, divákom v Čechách a na Slovensku. Za vašu priazeň, lebo bez nej by to nebolo to, čo to je. Je to show, ktorá, myslím, za 20 rokov patrí na v oboch krajinách, na oboch trhoch najúspešnejším. Za to veľká vďaka ešte raz. Ano. A Vašo chtěl ještě dodat, že je rád, že jsme vrátili češtinu na Slovensko. To som chcela ešte doplniť. dobrý, máš pravdu. Veľmi sa z toho tešíme, aj sa tešíme, že máme takých pekných riaditeľov. Teraz to vidíte. A teraz nech sa páči odovzdanie šeku. Ja sa upracem niekam. Pán Václav Mika, pán Petr Dvořák, generálni riaditeľia oboch spriazených televízií Nová a Markíza. Ďakujeme veľmi pekne. Pánové, děkujeme. Tak Martine, co náklad? Co tvůj nový náklad? Máš tam setkání s Tomem Jonesem, kontrakt na 100 000 euro, to je večírek, viď? Nic moc. Už boli aj lepšie však. No to ne. To ešte nie, ešte len budeš oslavovať. A budeš, akože dokážeš osláviť takúto vec nejako. Já si myslím, že určitě. Budeš tancovať, prosím, pre mňa.
Dobře. Dobre, veľmi sa tešíme. Miro, tebe ešte raz ďakujeme, takisto gratulujeme a už sa nebudeme opakovať vo všetkých tých veciach pozitívnych voči tvojej osobe. Ja ti ešte raz podám ruku a posielame ťa teraz do zákulisia, lebo javisko ostane teraz voľné pre záverečnú pieseň tohto programu a všetkého, lebo vám zaspieva prvá československá superstar. Dámy a pánové, song vítěze první československou superstar se dnes večer stal Martin Chodůr. A little more action, please. All this aggravation ain't satisfactioning me. A little more bite and a little less bark. A little less fight and a little more spark. Close your eyes and open up your heart. Baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Well, close your eyes and listen to the music. Drift through the summer breeze. It's a groovy night that I can show you how to use it. Come along with me and put your mind at ease. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfactioning me. A little more bites and a little less bark. A little less fights and a little more spark. Close your eyes and open up your heart. Baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Don't procrastinate, don't articulate, girl, it's getting late, time to let me roll. One for the money, two for the show, three to get ready, now go, get go, but don't you stay on my blue suede shoes. We can do anything but stay up on my blue suede shoes. Well, you can let me down, step on my face, slay my name all over the place. You can do anything that you want me to, but I wanna stay up on my shoes, don't you? Stay on my blue suede shoes. We can do anything but stay up on my blue suede shoes. Yeah! Woo! Yeah! Práve ste videli na pódiu spievať prvú československú superstar Martina Chodúra. Ještě bych chtěl poděkovat tady skvělým všem lidem, kamarádům, které jsi tady potkal. Všichni spolu vycházíme báječně, dnešní kamarádi, si myslím. A taky bych chtěl rád poděkovat porotě. Byli jste skvělí. Skvěle, úplně rád jsem vás poznal. Jste skvělí lidé. Už nejenom z obrazovky, ale i takhle osobně. A dále celému produkčnímu týmu, Jance, Ríšovi, všem, úplně všem mým milým ochrankářům, jmenovitě pak Karolkovi, Peťovi a Míňovi. Čau kluci, bude hodně práce příští rok. A no, všem, určitě jsem na spoustu lidí zapomněl, ale rodičům, všem, úplně všem děkuju strašně moc. Děkuju. Milí československí diváci, my sa vám chceme poďakovať za to, že ste boli s nami celé to dlhé obdobie. Nám tak nejak nikto neďakoval, ja sa chcem poďakovať tebe. Srdienko, je konec, hezký Vánoce. Ahoj tebe. Seber diamanty a zdrhej. Poď so mnou, začneme nový život. Tak to je všechno. Já věřím, že bude třeba druhá československá superstar nebo něco jiného. Každopádně program, který vás chytil a děkuji vám všem, kteří jste posílali hlasy i všem, kteří se prostě jenom dívali a alespoň jednou se sem pobavili. Pozdravujeme Česko a Slovensko, inak môžeme sa inokedy navštíviť ako pri takejto príležitosti. Nie je to ďaleko. Přeji vám hezký Vánoce a závěrečný, logický, největší potlesk pro vítěze Martin Chodůr. Ahoj, všetko dobré. Emoce, fandění.